vyjadři se k tomu. Bych nedělal, vole. Bych zvedla jak. Tak, pičo. Takže to ti dát toto, nestratíš to? Já jsem to slyšel. Já to taky, mě to bylo, takže nevím, no. A budeš jako v brýlích, jo? Chtěl bych. On taky. No však takhle fér, ne? Já bych chtěl právě. Co si myslíš o ministru sypání? Je to neuvěřitelný, podle mě na něho nemáme. Výměny kotoučky. No takhle to bude. Budu dávat na pipi. Prostě deadlift na pipi. Tak, ale to na to, ale budu repovat, kámo. Kteří přišli, zkusit. Rychle potáhat a jde na to. Tak, Ondra, hezky na své. Martin Žadělka, taky v týmu s Ondrou pravděpodobně. Proti. Jo. Jo. 100 kilogramů, ty kráso. Takže tady je jeden z dvojice borců v brýlích, 100 kilogramů na pohodu. On už se lekl, aby ho nemohli identifikovat, jestli si měl brýle. Tak má skvělé kličky, skvělé téma. Je to ministr sypání. Oblíbený pil. Pojď, hezky. 120 kilogramů panenka, přišel. Ty kráso! Ty hezky. A mezi Simou a Tasem, ty kráso, tak nemož. Ježiš, pojď. Hodně speciální. Panenka potáto! Ty kráso! Ty neskutečných brýlích, jde na 150 kg a... Hovno! Pojď na to! To taky sila! Takže Martin, pojď ty zvíře, jestli tak. Pojď! Hezky! Jo! To jsem nebo kolik? Jo! Přemýšlím, co bych měl říct, vole, na tomu Martinovi, abych ho rozhodil v tom půlce toho liftu. Třeba zakryk nebo tak? Pojď, dělej! Jak tě zbiju. Zvedni to. Pojď, jdeme. Dělej, zvedni to! 20 na cesty, kamín. Dělej. Já už nevím, co mám říkat, vole. Ale už pěkně na druh. Jo! Tak a Martin. Pojď, Marťas. Ublížený koleno. Martin je asi 200 kg. Neudělej mi tady hambu. Takže pojď na to. Jo, ale jako... Body type, kámo, to jsou úplně ty pičo páky, vole, to prostě právě v jeho prospěch, já mu fandím. Děj, kámo, to je můj největší favorit pičo v téhle soutěži. Těším se, že to zvedne a slyším prdel, vole, no. Jo. Pojď! Surová síla, pičo, surová síla. Je pičo maximální gym. 20 incoming, vole, no problem, bitch. Jdeš za taky krásně obasit, Martina. Maminka! Martin, Beroce, 220 kg! Jak hovno! Vaši bude tady klát. Silnější bez medal. Pojď! Pojď! Otáhni! A vidět! 240 kg! Pojď na to! Úplně mi puší srdce, vole, typovka, vole, 120, kámo. Vole, Martin. Marťa! Teď to hlavně dej, Martin! Pojď na to, Martina! Dělej! Má tam fanklub, Jo, že? Ne, no nesmíš. Takže, dámy a pánové, Martin, tvoje PR-ko, je to tak? Ještě není? Bez vás to nepůjde, tak Pojď, brácho!
komentář. Není možné, že to neprasklo, kámo, není možné, že to neprasklo, vole, opakuju, není možné, že to neprasklo, piče. Jak myslíš o bedra? Co přesně ty myslím, ne? Pojď! První místo, nejsilnější man in the house, Martin Žožák! Ty vole, Oslavný pití, Dáva vyhrál. Dáva by podle mě vyhrál nejlepšího fanouška tam, protože toho jsem tam vždycky slyšel. To nevím. Já jsem čekal, že každou chvilku dostanu podržce od někoho.